Takže ahoj, já vás vítám všechny u nového videa. A co ty na mě čumíš, no? No a tentokrát to bude video z jakého eventu. Byl to UHC event, ovšem byl tam přidaný mod, myslím, že se to jmenuje Too Many Enchants. Takže tam bylo strašně moc, někdy až moc OP enchantů, který prostě v normálním Minecraftu nejsou. A jo, no, nakonec jsem to teda vyhrál, ale na to už si musíte počkat. Takže dokoukejte celé video a jestli vám moje tvorba líbí, tak můžete nechat like, po případě odběr. Tak jo. Ale jak to vypadá? Ale je to je to blbost? Jo, je to blbost, ale jdeme si to zahrát, že jo? No, to Je to blbost, ale jdeme si to zahrát. Dobrý, hrajem, bacha. Ještě je dříví, jinak nevím, jestli zaplý PvPčko, ale jestli jo, tak nikoho nehituj, jinak dostaneš ban. Aha, počkej, tak to je zrovna, já jsem myslel, že se mi to, že se to... Tady jako nejsou jabka, nebo? On ti dá, on ti givne 5. Jaj. Potom. Ale hlavně se natěž třeba 10 dřeva. Jo. No, mám 10 dřeva. Tak. A rukopadu. No už je tady taky drožpivo. Hele, diamantový pickaxe nám dal. Nice. Já třeba nemám ne, žádný tady diamanty jako. Jdi dál, že jo? No, 14 diamantů. Dobrý, no to je pořád jako... Jo, tady jsou dia, nice. Ale já nemám kyblík s vodou. Natáhne, vole. Ty jsi našel dia? Jo. Nice. Nebo jako, neměl bych ti to přát, ale nice. Protože jsi můj rival. Tak můžem týmovat, ne? Nemůžem, týmování je zakázáno. No to říkají všude. Aspoň můžeme říct, že jsme podváděli na Jakariho eventu, haha. Já tak v 10. minutě už půjdu enchantovat, tyjo. Protože těch enchantů, jak je tady šíleně moc, tak fakt jako na to, když máš na to fakt šílenou smůlu, tak jako... Ještě já jsem neměl dříví minulou hru, jako vůbec. Mám další dia. Nice, takže mám full dia. Co? Jo, mám 28 diamant. No tak já v podstatě můžu i ten chatovat už. No tak běž. Water aspect purification. Protection 4 tady mám. To vám klidně. Já mám takže lunar, ale něco. Protection 4 na helmu, mám to vzít nebo mám... Jo, ber. Protection 4 na chestplate. A protection 4, nebo ne, mám to vzít nebo mám jít jo, ber. Pro ty extrémy. Ber klidně ty protectiony klasický. To je fakt strašně malá šance na ty extrémy. Tady je nějaký lifesteal. Lifesteal 2, no. Extreme sharpness 4 na dia. Co sem děláš, prdel? Dobře, jak s tebou fightit fakt nechci, vole. Ty představ, že ty budeš dávat prostě ty hráče třeba 5 stříček na hit, vole. Já si to spojím ty meče. Extreme Sharpness 4, Lifesteal 2. Ale ale nikdo teď nemá full dia. Jako, co jsem zatím potkal. Nikoho nenapadlo si one-shantit Fortune na krumpáč hnedka za začátku. On nám dal další levely, máme 65 levelů. Counter attack a... Proč se ti týpci staví nahoru? Protože chci vyhrát. To fuj vole, to jako, že se mi staví nahoru, jim pomůže nebo co? Kamo, já bych ti teďka řekl, zkus mě hitnout tím mečem, ale já ne, se nevím, radši ne, vole. Zabil, vole. To necháme tam jako nahoře, podívej se, oni jsou šašci, oni ani nemají vole fulia. No však já vím. A tamhle je trospy. Já tě potom chci zkusit bouchnout tím extreme knockbackem. Ti tam boostnu, vole, za ním. Jo? Tak pojď, vole. No tak dělej. Dělej. Měl za meč, vole, tak to. Tak úplně ne, no. On má úplně málo ten trospy, kam on zdrhá, i když byl ve vodě. Kam on mě nic nevzal a já jsem mu dal 3 hity a už zdrhá. Počkej, já hujtnu tím knockbackem, vole, to mi dá do toho videa určitě. Já mu kámo, já jak mám na tom meč ten lifesteal, tak ti typci mi nic neberou, když je hituju, to je úplně OP. Já mám furt plný hápka. Tak pojď, trospy. Oh.
Proč jdou tři lidi do mě, kámo? Kámo, ty... Jde i fakt do mě jdou tři lidi naraz. Dáš to? To je Peti. Oni si ho volají asi v 50 na tom TSku, že jo? Hej, kámo, oni jdou do mě jako target, totálně. Mně praskl ten meč, co? Mně... Jasný, aha. Ty vole, tak já jsem dohrál. O, má nějaký meč. Tak to běž do prdele. What the fuck? Hej, kámo. Proč mě jako tolik lidí naraz, vole? Pojď ty kůzle. Kůzle? To je nudný, kámo, toto se přece nemůže nikdy dohrát. Dohraj, ale asi až po 20 minutách hraní. Reálně. Kolik dávám damage? Nula. Jasně, zase vy tři, ty koko, do mě pojďte. Má, zabil jsem Fergieho. Hezky. Pojď, ne? Pak já jsem hýdl špatným mečem. Zabiju to rozpího. Počkej. A vy tě! Co? Nereos! Kolik má HPek? Kolik má HPek? Já ho nevidím, ten srdíček. Počkej, tě busnu. Kolik jsem mu zebral tím hitem? Já jsem nedostal. Zastav se trošku. Jak ten tady skáče ze strany na stranu? Pojď, zabij ho! Jde jedno srdíčko! On má jedno srdíčko? Jo. Mám ho. Hezky. Kriple, odleď. Tak pojď, vole. Jo? Odleď. Co to je za knockback toto, vole? Odleď! Víš, no, ej, co? Počkej, Adela se tak skočila. Extreme. Hele, já si myslel, že odleď. Ne. A odleď. Ty odleď. Hej, co? Ne! Kámo! Dobrý. Počkej, nepinkuj mě tam už. Dadeles. Ona nemá chestplate. Oh. Hit you. Kde je? Tady je. Hej, kriple. On má punch, vole, jakary. Já jdu do něj. Jo, ten lukínek, napiš mu jakary, že ten lukínek má zakázaný enchant. On se dá hitovat. Tak mu to napiš, vole, já s ním fightím zrovna, víš? Však lukínka můžu hitovat, vole. Aha, nemá, jo? nemůžu. On se striktal. No jasný, napiš mu to! Dělej! Kámo! Zdrej prostě, utíkej. Tak jako mě nebere, ale durabilita, vole. Nejde! Hej! Jakary, vole! Jak... No jasně, jakar mě zhodí, vole.
Kámo, si děláš prdel, vole. Vylez nahoru, jestli můžeš. Někam. No mě zestřelí jakary, vole, když se stavím nahoru. Tak se stav na druhé straně. Dej mi jiný meč, tak máš. No a pojď, vole. Jsem mu dal nejhorší meč, co jsem měl u sebe, vole. A už zdráš, co? On se posouvá border? Jo, posouvá. Jo. Ti tam začal To byl Maty, vole. No však já vím, já jsem ho zhodil. A jo? Ne, počkej, musím jít fightit, pojď fightit. Padl dole, týpek. Počkej, nech mi ho, kámo. Ne, já tě musím fightit, vole, nějak. Mám ho. No co teď, vole? Teď... Musíme počkat, vole. Ne, musíme jít fightit hlavně teďka. Ty kriple, vole. Já teď mám... Ne, já jsem se tady dostanu nahoru. Počkej. Běž... Ty kriple, já mám málo. Dobrý. Hituj mě. Počkej, počkej, já jdu nahoru, vole. Hej, ne, Anty, nepinkej mě furt do toho rohu. Ne. Ty kriple. Já bych se vždy udělali, vej tu udělal, vole. Tak pojď nahoru. Tak chceš, abych ti tak mám ti nechat lézt? Jo, tak jo. Ne. A on vás odstavil vodu. Kamo, já chápeš, že já za chvilku chcípnu? Ty vole, tak toto je... Nejáš kvůli Apple. Mám tři, no. Já tady chcípnu, vole. Zalez do té vody! Ne. Jež do hajzlu. Hej, nech toho, kámo! Já nemůžu nic dělat, chápeš, já tady umřu. Já tak ti do, tak ti do piči, vole. Tak mi nejbejt. Nech mě, vole. Já nemám lifestyle. Musíme jít fightit prostě. A veš? Já mám 4 srdíčka, jako. Nemůže, nemáš tam něco, co mě míň bude bolet? Co mě... Ne. A tak jako to tě mám nechat mě zabít, nebo co, vole? To už jsme jenom my tři? Jo. Já se tam za ním... Hej! Vole. Na šíp? Podívej se, jestli nemáš šíp. Nemám. Zalez do té vody, já tě tam nechám a podívej se, jestli nemáš šíp. Nemám. Ale má infinity, to se nedá pozbírat, kámo, ani. No však já vím. No já nemám šíp. No tak dobrý, já jsem mrtvý, já mám dvě srdíčka, jedno. Nech mě, to je ty kriple, vole. A tak co mám dělat, vole, když jsme poslední dva? No já teďka chcípnu, protože nemám durabilitu, jako. Ach jo, ty vole. Běž. Mě jako zabije, kámo. Ne, zabij ho prostě, musíš. Teď on má, vole, má 4,5 srdíčka. Jo? Jo. Jak to, že se... A on může pokládat bloky, chápeš? A, teď neumí, a jo, no tak on má opečko. Má 4 srdíčka, 3,5, jedno. Jedno srdíčko má. On mě, jak to, že nestřílil? Ne, ale. To si děláš pro... Druhá voda, on druhá voda, voda, druhá voda, druhá voda. Počkej, já si musím dát kyblík, já nemám kyblík. Jo, dobrý, mám. Má 3,5 srdíčka, kdyby ti to zajímalo. No, on už jde sebrat. Jo, tak. Máš ty gol na play ještě, viď? Nemůžu stavět. Haha. Jak? Jak? Haha, more. Už můžeš. Co? Takže my jsme chcípli vlastně úplně zvětšině. Ne asi, vole. A tak to je jedno, stejně by jeden z nás musel umřít. No to je pravda, ale tak aspoň my jsme se dostali jako... Ej, to je šašek, vole. Bacha, bacha. Ne, dobrý, nevrží na tebe lukem, bych ti řekl, když tak.
Ne, tam není. On si tam jde dělat enchant, vole. No, vylez, vylez, dobrý. Ještě ne. No, a knockback! Aha, vole. Nič, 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 nič. Ničím. Dělej! To stíneš. Kolik ještě? Já mám 3 hápka. Už! Dělej! Ty vole. Ten lifestyle. Bož... Zapadá. Kámo, tak to mi neříkej. Má jedno stričko. Mrtvej. Ne, on to klačnul. Hezky! Lochu! Napiš kobr, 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 kobr. Kobr. GG, to jsem jako vyhrál, jo? Jo. Nice. To jsem jako vyhrál, jo? GG. Kobr. Napiš odběr mě a tobě. Za výhru nebo něco takového. To jsou kokotě. Jak to spamují všichni, vole. GG, no. GG.